kde to vlastně jsme? Tohle je svět lidí, pane Pytlíku. Sklopte hlavy a pokračujte. Teď rychle. Stát! Hej! Rychle pryč. Jménem starosty jezerního města, povídám, stůjte! Stát! Zastavte je! Hej! Zpátky! Běžte rychlo! Tamhle! Co se tu děje? Zůstaňte, kde jste. Nikdo nesmí pryč. Brago, Suri? Ty. Co to chystáš, barde? Já? Nic. Nic nepotřebuji. Jo. Brago? To by vaší ženě vážně slušelo. Co ty víš o mé ženě? Znám ji tak jako každý chlap ve městě.